Ahoj, já jsem Xero, je tady další pondělí a to znamená, opět se podíváme na nějakou nejlepší diváckou bitvu za minulý týden. Jdeme na to. Jelikož jsou poslední dny nesnesitelná vedra a člověk se potí mnohonásobně víc než normálně, připravil jsem pro vás na mém e-shopu speciální letní 1 plus 1 zdarma akci na návleky na prsty a popsockety. Akce potrvá až do 31. července do půlnoci. touchgear.cz, největší český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. No a dnešní Good Gamer Moment nám naslal, zaslal hráč s nickem Dark Nemesis a jak už tady podle Mech Tiger můžete vidět nebo poznat, bude to bitva s prasetem, s Jachpancerem S100. Tenhle ten stroj je ve hře od začátku, jakoby od úplného začátku, nedostal ani nějak moc jako rebalanci. Teď když jako snad si nevybavím vůbec, žádný rebalance. Dřív měl prase 420 penetraci na hitu, to už teďka určitě nemá, ale jinak je ten tank mimo to, že v PBR a má legendárku a attachment lešení, tak je takřka bez změny. Byla to moje druhá, historicky druhá desítka. První byla 140, druhý byl Jachpanzer CC při nějakých 8000 bitvách. Plus minus tím, že jsem simultánně expil právě tady ty dvě linie. Bavíme se o roku 2014, jo? když tak Maximálně začátek 2.15 No, každopádně Máme tady jach Tenhle ten stroj se tady na kanále hodně dlouho neobjevil Já sám ho nehraju, ačkoliv ho mám na obou účtech Respektive na všech účtech A na těch dvou Mejch, pokud nepočítám kontributorské, Tak na obou mám prase Ale na Jarízkovi prase vůbec nehraju Já prostě nejsem Enjoyer takových pomalejch to je pomalých TDček. Mm. Jinak tady docela štěstí, že ta 500 heavy měla tunnel vision na toho bata, protože tady uh, Dark ukázal, oh, Nemezis, Nemezis mu asi budu říkat. A uh, Nemezis tady ukázal bok, té 5 500 když jel sem do pozičky, uh, měl trošku štěstí, že ta 500 heavy nakoukala na někoho jiného, ale dal tady krásnou ránu za skoro 900 a nespotl se. nevšiml jsem si, jestli tam vozí maskovačku, počkáme ještě chviličku, už stojí, nemá tam maskovačku, má tam optiku. Tak, tadyhle, OK, OK. Jakoby... Potěší, no, potěší. Naprostej pixel ještě se zápalem, takže se dal na druhou ránu skoro 900. Dvakrát vystřel, má kill, má 18 damage a já si myslím, že krásný začátek tady té Hlavní silná stránka tady toho stroje, jak pan stroje 100, je právě jeho dělo. Vy máte 17 cm dělo. Máte 17 cm dělo s Alfou 800, a právě díky tomu, že to je obrovský kalibr, 170 mm, tak uh, máte obrovský modul damage. <laughs> takže, <laughs> takže nemezi, co tady vysvětlil Vladimírovi v Mausovi za 2600, třetí rána, 4409, dva <laughs> <2 km. laughs> já to vidím už po druhý to bitvu a po, když jsem to viděl poprvý před videem, tak jsem se smál úplně stejně. No, takže za minutu a 30, 40 sekund uh, je v podstatě vyřešeno, zbývají poslední tři tanky, a uh, teďka samozřejmě trošičku nemesis doplatí na hlavní nevýhodu toho prasete, a to je právě pohyblivost. Vy máte maximálku, nepletuli se, 25, ale. A míří ze třetí osoby na pána. Vy vy máte maximálku, myslím, 25, ale uh, jste hrozně pomalí, a taky ještě, aby ne, jste prostě v podstatě estovka, která má vyš přivařenou na zadní část korby. Uh, na druhou stranu, díky tomu, máte dobrý armor, uh, přece jenom uh, je to. Spodek E100, takže vrchní plát takřka neprobitelný, rozhodně bych tam nestřílel. Jedině pokud máte nějakou horinu třeba nebo něco jiného. Jinak, samozřejmě, lower plate, vana, weak uh, spot velké jako prase, kde ještě častokrát dáte uh, prostě poškodit motor. poškodíte motor, pravděpodobně teda převodovku, vepředu, že jo, protože vepředu jsou napínací kolečka. Superstruktura velmi silná, uh, je problém probít i s většinou desítkových goldů, minimálně na Metkách, určitě takže rozhodně hrát hull down. samozřejmě nezapomenu na kopulku, která je trefitelná blbě, dá se, dá se schovat, ale je trefitelná a je, to rozhodně weak spot. No takže jdeme jsi si tady dal uh, druhou ránu do stovky. Uh, zatím všechny rány byly nad průměr, nad 800, dokonce některý za 900, některý za 2600. To je v podstatě čtyřikrát nebo pětkrát vytřel, má 6000 damage. Tady hodně chce tu E-stovku. Hodně chce tu E-stovku. Uh, pravděpodobně, mm, pravděpodobně neudělal chybu, on ty TDčka, ty poslední dvě zbylý TDčka, ta je s tím prasetem enemáckým, tak jsou tady za tou skálou, takže on nemohl dělat tak nějak nic jiného. co mohl teoreticky udělat, mohl se už dřív rozjet uh, sem doprava právě, mm, si farmy tady ty tanky, chtěl ten kill za tu stovku do, uh, do té stovky, why not, tady opět uh, další hezký high roll, takže na další ránu už má skoro 7000 damage, uh, ta šidbarna se rozpadla, no a enemy prase se mu teďka otočilo bokem. Jako, musím uznat, že tady ta bitva byl brutální farming simulátor, ale že neskutečný farming simulátor. 7800 damage, uh, umírá nám tady tank na to prase, nepřátelský. Takže koukám, že 500 hevina dostala velmi nepříjemný roll za 950, pravděpodobně vykřičník, no ale se tady nabíjí a opravuje enemácký prase. Um, 8400 damage, 4 kg, každá jedna rána high roll, a amorek na mauze, pixel, zápal, kill shot do uh, enemácký devítkový raketky. I třeba půl minutky, krásných 8500 damage celých. Já moc krátku děkujeme se sobě za tady tu bitvu. A teda jako říkám ti, že ty třeba už další 10 000 bitev budeš mít jenom smůlu, protože tady ta bitva, tady jsi vybral všechno štěstí, který jsi měl v té hře prostě za celý svůj život. Ale krásná hra, krásná hra, rozhodně uh, velmi povedený adept na NDRT. 8500 damage, necelých 1700 base expů, bylo to samozřejmě Mko Kemper, válečník High Calibur. Uh, pěkný zárobek, skoro 300 000, takže... Uh, WebClap, hezká bitva. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu luxusní bitvu, tak mi neváhejte poslat na můj uh, komunitní Discord, odkaz nalazíte v popisu, do růmky, hashtag replaye. Pošlete tam svůj soubor a můžete tam v pár slovech, v pár slovech popsat, co se v té bitvě stalo, statistiky bitvy, jako damage a tak nemusíme, protože díky botovi, který v v je, tak pokud vy tam pošlete replay soubor, automaticky tam bot ukáže všechny důležité podrobnosti o té bitvě. Takže tak to máme zase o něco lepší, chytřejší, intuitivnější a automatizovanější. Víc víc v chvíli říct. Dobrý, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru. Ještě jednou Dark Nemesisovi děkuji za tady tu krásnou bitvu. Nezapomeňte odebírat se, zvoneč se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. No a my se vidíme někdy příště u právě nějakého dalšího videa nebo streamu. to se zatím moc pěkně a nezapomeňte čeknout na mém e-shopu taždir.cz Jedna plus jedna zdarma akci, která trvá až do 31.7. Takže to čekněte, můžete ještě necelý týden nakupovat. Jedna plus jedna. Díky moc, mějte se, ahoj.